Vítám vás a zdravím u dalšího streamu ze hry Euro Truck Simulator 2, tentokrát s módy. Mám tam mod ProMod verze 2.43 a RusMap 2.0, dále grafický mod a ještě grafický addon, takže nic nám nebrání vydat se tady na dalekou štreku. A dneska to mám tady z Berlína. Do Ruska. A jestli by nějak zasekla, no tak nevadí. Spustíme ještě jednou. Jinak je to trošičku složitější, ta instalace, jinak všechny ty odkazy na módy máte v popisku dole pod videem. Vše je tam popsáno a najdete je na internetu. Jsou to velice povedené kousky, tak můžeme už vyrazit do hry. Malinko strpení, stavím všechno tak, mělo by to všechno šlapat. Můžeme se vrhnout nahoru. Podíváme se ještě na mapu světa. Tahle ten mod. Vydáme se tady z Berlína až tady do Saratova, do Ruska. Máme tady Bělorusko, Moldavsko, je tu přidáno Irsko. Dále daleko větší kus Skandinávie. Potřebujete samozřejmě všechny DLCčka k tomu, Island, tady nějaké ostrovy. Tady dokonce takový ostrůvek její. No. Pak je tu kousíček Španělska. Trošku rozšířená je Itálie, Sardinie. Do Řecka tady můžeme jet. No a to je všechno, takže nic nám nebrání vjet. Samozřejmě, akorát trošičku to načítání trvá v něco díl, ale
Mám poměrně silný stroj, to Berlín. Berlín to Rusko je za 55 tisíc, můžeme jet. Můžeme startovat, jak jsme na tom. Co se děje, nemůžu startovat, či co? Ještě jednou. Nevím, proč se to špatně uložilo. Takže malinký momentík. Teď můžeme se udělat drobnou úpravu. Dáme znovu start. To neměl být problém. Funguje. No. A pokračovat ve hře. Trošičku je to drsný start, ale nechápu proč, protože to fungovalo. Je takový zákon schválnosti, znáte to. Když potřebujete, tak to. Zkrátka, něco přestane fungovat, takový ten Murphyho zákon. No. Jsme se někde zase klíčit, co? Souhnout. To je pořádný dacan, co vezu. Je někudy i nudy. Už to vidím. Jsme na úplně jinou silnici. Tak. A dobře, už to dopadlo. Dopadlo to dobře, vezeme toho cvalíka a jedeme na trasu, tak v tomto Rusko to je, je to docela kousek. Je zatím není žádný provoz, tak je taková pohoda, pozor policajti zrovna. Co nejde nic. Oh, tě neviděl. Ale zrovna jedou dva ty, dva. Nákladňáky. No, tak dobře, ty se tady zasekneš, já jedu. Jsi mi dal trošku přednost, tak. A že se nebudu trhat cestou nějaké značky a patníky. Pátko zesílím zvuk. Protože jsme se zasekli? Ne. Asi nedějte ani srandu. Či byl tu značku? Ještě si drobátko najít víc. Bude to docela cesta, no, s tím je do Ruska.
Myslím, že bych asi nechtěl. No, vypadá to dobře. Zatím jsme v Berlíně a se trošičku motáme. No, už vypadá, že se ledy hnuli. Kolik máme? 0,48, tak jsme vyjížděli po půlnoci, tak... Mám tady kamarád, Half-Life Blázen hraje Halo. Teďka... Tak. Můj oficiální čas je 10.30. Dneska je to noční jízda. To nejen tady samozřejmě. Samozřejmě je to náklad o vysoké hodnotě, takže cestou budou problémy. Ale jedeme výborně, to jede. Vypadat ve dne. Jinak při té instalaci toho modu je důležité mít správné pořadí, protože to má asi 7 částí, jenom ten promot a ještě ten Rus map. Tady mají pěkný tunel. No my máme Blanku, že jo, v Praze. Blanka to je známý tunel. Nejen jako klasický tunel. A to je takový trošku tunel na peníze. Stálo to peněz jak želez. Krásná tma, nádherná obloha, mraky a budeme sjíždět. Asi nebudeme točit až tamhle. To značení. Ty navigaci mě mate, jako jo, nikdy. Já si to vsadně nastavím tu myš. To se mi dokonce stalo, měl jsem tam dáný mod, který odstraňuje ty zábrany, ty křížky a vyjel jsem z mapy a už jsem to s kamionem koule někde v duchu prázdnu, mimo textury, mimo mapu, se jde propad. Dám blinker, aby... ne, já jsem blinker. Aby viděl, že nejde úplnej burán. Kolik my to máme? 2500 km. Počasně budeme muset odpočívat, tankovat. A je to za 50 tisíc, jo, tak neberte to. To má jako v rámci teda. Ještě z té grafiky není moc vidět. Jsem si mody dal na svůj hlavní účet ve World Truck Simulatoru, který je propojený s World of Truck se stránkou a
protože nerad bych jel dva, tři účty najednou, to bylo zbytečný a předtím jsem si samozřejmě hru uložil bez modu, takže kdyby náhodou něco, tak se mám kam vracet, takový bod záchrany. Jak to tady vypadá, tak jdeme jenom 50, mohli by se na to i šlápnout. Vypadá, že bychom potřebovali natankovat. Máme trošičku problém. I s palivem, tak. Hnedka tady. Pumpy. Že to je neutrhnu střechu. Tak natankujeme. Co můžeme. Koukám, nožičky už únavy nám začínají lehonce modrat. Vy jste mi tam hoši dali prázdnou nádrž skoro. Tak si upravím kameru a... trošičku jobovka, s tím letím. S tím letím trochu výjíždět, pumpy je. Lehonce problém, tak další problémy, tak jak to vypadá, to není tak zlý, chlapé, to. Proč to děláte chlapi tak ostrý všechno? Tak ostrý. Ne, já potřebuji dozadu, chlapa. Tyhle ty hony, ty. Šup, přepneme to. Znovu do takového first person pohledu z kabiny, tak. No je, je. Tohle to bude s tím asi docela drsný. Přece mám na je to pár hodin, tak. Muset najíždět jako docela na široko. Ale už se to dalo. Tak ten přibrzdil za mnou dobrý. Takže kolik máme? Odemknout, dobře. Já jsem zapnul omylem diferenciál Včkem. Vyjezdí krásně se uvidět, tak co nám chybí? Máme jídlo, pití. Samozřejmě je to přes celý Polsko a Bělorusko, takže... To štéka, no. 2,5 tisíce kilometrů.
Nejdelší zatím, co jsem kdy jel. Uvidíme, jestli to vůbec zvládnu. Krásný most, já tady nechci kochat, ale nádherně, tady je taky nějaký most, je asi železniční. Výhled na řeku, to je prostě úžasný, tohle ta hra. Dokáže malovat opravdu solidní scenérie, tak. No, pátě. Simo, máme tady Polsko, tak. Mám, že chcete nějakou váhu zase tady. Nějaký tam na Švestkách. Váhu, vaši. Tak blíží se nám ráno už. Ke 4. hodině, takže to je taková ta docela ospalá hodinka. Jeli jsme na polskou dálnici a čeká nás teďka Polsko. Ale pozor, tady budeme mítem projíždět, tak. Jsme to měli asi lupnout dozadu. Tady koukám, že. A myslím, že to je nějaká váha. Co mi tady udělá ještě kolona, no tak. Pozor, musím zastavit. To je teda sen tohle. Najednou tady budu čekat teďka půl hodiny, ne? No tam by mohlo být místo za ním. Vlastně naru. Jsme na tom. S místem. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady bych to mohl srovnat. Jdete na ten druhej. Počkej, počkej. No. Už jim to tady trošku bořím, ale... To se celkem dalo čekat, protože... No, jedeme zaplatit to mýto. Pozor, tohle to. Ona není na brzdy elegán. Těžký to je jako prase. No, díky. Jste mě nachytali na Švestkách docela. Tady s tím, kolik, že to je? 4 hodiny. Doufám, že se ani nebudu všude zdržovat, tak to bych nerad. A jedeme Polskem. Bratři Poláci tady. A prostě dálkový furt, že jo? To. Tak to tady máme 80. Bych měl dodržovat rychlost, protože
Jinak ty pokuty jako docela asi, kdybych prodělal kalhoty. Tady to můžeme opravdu fičet, asi tady nevypadá, že by byli někde policajti, pokud nepůjdou zrovna jako na schvál za mnou. Což se klidně může stát, že jo. Tak. Tadyhle střihnem a... to auto má i na volno běh docela dojezd. Tu váhu to dává pocítit, tyhle ty velké náklady. Můžete brát, ale musíte mít příslušný DLCčko. Krása. Muset si někde odpočinout, to asi ne jednou, že to je opravdu dálka. No, autobus, tak. Co tady je, pumpa? WC, tady bychom si mohli odpočinout, velmi se. Co byl postele, tak... Zkusím zajet. Pak to asi je, tady po té červený. Myslím, že jsem to měl vzít právě okolo asi. Jak mají ten retarder, tak... Abych jim to tady nesedřel. Tiráci tamhle, jo? Srážka s vozidlem. To už je tady kasírung. Toalety, jak si můžu dojít na toaletu? Já jenom zažil autobusu. Ne, tady značka, že jo? Tady bych to mohl zdemolovat. Proč to děláte všude takhle ouský? Můžu vypnout motor, podívejme. Odpočinek, odstartujeme, stačí na to jenom dojet. 14 hodin. Dnes jsme se chytili tady na obrubníku, jo. Vyrošťáci. Tady přijedu ty obrumníky, jak nám se rozpršelo. Hezky. Takže dáme světla ještě, jo, ale dáme stěrače. A jedeme dál, načítá tu trasu, tak můžeme vyrazit. Krásný deštík, je. Za jak dlouho to Polsko překonáme. Bude to asi docela tohleto challenge, taková výzva teda to. Těch 55 tisíc by přišlo prostě za tu zakázku v této situaci jako docela dobrá věc. Minule jsme cestovali do Rumunska a zpátky zase do Rumunska do Polska. Tady už se to docela mastím.
že trošku zvolnit by neškodilo. Na keře můžu říct, že je, pokud ještě ji nikdo nehrál, tak je tu možnost to napravit. Trošku zvolní prachu. Nemusíme zrovna nikde se tady překulit přes ty. Pozor, další brány. Přes ty svodidla. Trošku s citem. To bývaly časy, že bych řekl, že to tam ani netrefím, jako jo. Tak fičíme dál. My samozřejmě taky spoplatní dálnice, ne, nemají dálniční známky. Což by se musel asi do hry nějak zaimplementovat. Asi ano. Jestli by to každou tu mikrobránu píplo, nebo jestli by byly tyhle ty mikrovlný, jako měl tady ten Kapš, nebo jestli by to, jestli satelitní, jako mají na Slovensku. A teď se budeme mít taky nový typ, nebo už je. Se kolem toho točí velký peníze, tak je vždycky kolem toho strašný humbuk, kolem těch zakázek. Vlastně kolem všech státních, kde se točí velký prachy. Vlastně dneska kolem všeho. No, vidá. My ty stroje tam dovezem, za každou cenu prostě. Co ty brzdíš, chlape? Tak omezený tady, či co? Odbočuje. Všichni připadlo, že mě spíš chce zdržovat. Doufám, že všechno v pořádku, že kvalita obrazu i zvuku je povídající. A balón. Kdo by proboha chtěl strávit odpoledne deštivé v balónu? Nějakých za 7 minut půl čtvrtý, tak. Ale plnou nádrž a jsme celkem odpočatý, takže další zase mítné brány. Dál 2344 km, tak. Jedeme v dešti. Zítra budeme třeba v Budapešti. Hře opravdu, kdo ještě nemá a má chuť si zahrát, tak nejenže teďka momentálně běží ono každou chvíli nějaká slevová akce, která se týká všech DLCček a hlavní hry, která je opravdu za lidový peníz, za nějakých 100-120 korun, to přece nejsou dneska žádný peníze, stovka už. To vypadá za mláký auto a kdo bych tě nesešrotoval a rád bych tady toho předjel, no nevím, jestli si mě tím je zrovna vhodný předjíždět.
jako nás čeká dlouhá cesta, tak se nechci tak zdržovat. A krabičák před náma, taky takový louda. Trošku já sice překračuju rychlost, ale... Tady na tom mostě. No 90, tak trošku zvolníme. Koukám, že se změnili díky tomu modu nápisy jsou reálné na těch pumpách. Aspoň se mi to tak zdá. Nejdem. A Polsko tam je, tam to vypadá jako u nás prostě. Stejně dobře, a některé věci stejně blbě, no. No, tím jsme teda chytli tmu a mizerný počasí. To pěkný jsem asi prospal. V tom odpočinku, no. Pojď předjeď mě a já potom budu předjíždět taky. Předej ten. A ještě jedno auto. Než to rozjedu, tak za mnou udělám kolonu. Pospícháme, spěšno, spěšno, pospícháme. Nemáme moc času. Do Ruska je cesta dlouhá. Celé Polsko, Bělorusko ještě. A potom až do toho Saratova. Já jsem nikdy nebyl. To ani ve hře, ani v reálu. Jak to vypadá tak? To dobrý. Pole plný slunečnic, tak. Ty mě předjeď a já to potom budu taky předjíždět. Jeď, jeď. Musím brzdit, ale to je šmudla. A kam jedeš, kam jedeš? No tak pojď, no dobrý, dobrý. Tak já tě nechám, no. Asi tak pospíchat nemusím. Ještě 2251 kilometrů, tak. Se podíváme tady, kde vůbec jsme. Počka na loď. Jdeme na Varšavu. Co tady mají? Zadní rychlosti ne. Kdyby porazil nějakýho toho dělníka. Dát si to riziko dělat na těch stavbách. Teda. Je to riziko. Těch lidí si hrozně vážím, protože to je těžká práce. To chci dělat jenom málo kdo opravdu. Taky vážím poplářů, protože to je dřina, teda to si může někdo zkusit, co to je. Že bych to v životě jsem to teda nedělal, ale
to kdysi můj táta, tak z vyprávění toho vím dost. Například, že se blbě koulej po pelnice, jak se strašně nadřete a při ní jste to úplně rozsypaný. Že ten to dělá za trest za komoušů. Tak co? Cinkni, tak? 80 Eček, vy jste teda levný. Vy jste teda. Ne, levný, jde to pěkně drahý. Za jakou vzdálenost nevím, ale... €80 je poměrně velká částka, tak tady máme 40, jo. Tak... Varšava, Gdaňsk, Katovice, Lodž. Tady už je 80, tak to pomaličku budu rozjíždět. ...2222 km. No, máme tady samý dvojky. Rok 2020, no to je taky pěkná cifra, která naskočila letos. No, a i v tomhletom roce tahle ta hra opravdu jede a zraje jako víno. Se teda nějak hodně rozpršelo. Teda, tady to je opravdu slejvá. Jsem to říkal v jednom streamu, kdy největší sejvák jsem zažil jenom autobusem z Prahy, jo, a to byl neskutečný liák a ten v tom měl klidně těch 80-90. Ten autobus na dálnici, jo, byl mizerně vidět a to už jsem měl staženo. Je autobus lidí, děti a je to zodpovědnost. Ten tam klidně najíždí a vůbec jako by se nechumililo, jo. Já jdu 90, jo. Co tady je? 40, jo. Byly nějaký váhy, doufám teda. Nějaká oprava. Tak jechaj samochodem, jechaj. A vím, tady je 40, no, tak... Už to končí bůh, naskočila 80, tak... Aspoň pro nás, nemáme nějakou zvláštní praskanou silnici. Jdeme dál. Tady má někdo vystřelený trojúhelník, což je docela problém. Má jako poruku, jo. Paráda teda v tom dešti. To bych teda nechtěl nikde řešit nějaký problém. Asi já nevím, půl roku se stalo, že manželka píchla a zůstala s tím nedaleko pod mostem a tak jsem tam musel dovíst náhradní kolo, protože ta rezerva byla nějaká divná. Přehodit tak pozor, tady je pumpička, nechci palivo ani spát, ale postýlka samozřejmě už modrá, ale to je krásná reklama, jo. Paráda. Pokračujeme. Prostě.
cesta, je to velice daleká. Kolik máme ještě? 1167, ale déšť prostě prší. Jinak ve hře si můžete nastavit toho čestnost toho deště i na míň třeba, ale myslím si, že to ne, přispívá k té realističnosti, protože sice teďka je víc sucho v létě a vlastně celý, po celý rok, ale má to svý kouzlo, ta cesta v tom dešti. Blížím se ke 2000. To máme, no, pojedeme na Varšavu, pořád na Varšavu. Tady pozor, nebudeme počovat. Nákladňákem, tak jsou ty stěny s těma ptačíma siluetama, s těma dravcema. Kdyby se potom zabili drobný ptáci, tak mírný kopeček. Už prostě mám takový ten pocit, že to opravdu táhne to. Auto z kopce dolů. Moc se cestou nepochocháme, protože to je opravdu, ta viditelnost je trošku zhoršená tím deštěm. Možná pustit ty Varšava. Trošku rychlejc ty stěrače, ale má to 3 stupně, což je taky vychytaný. Ještě mi tady předjíždí, nemůže vidí, že co to vezu a musí prostě jet, to je prostě klasika, jo. Se trošku dodržovat, aby mi nevlepili tady. No, oni uhejbají, jedeme rovně, díky. Zrovna jdou policajti, tak to jsem ušetřil dokonce, že mě trošku zdrželi. Jinak by mě hnedka zkasírovali. Krásně tady. Tač na IKEA. Prášek. Prací tak oby. A známý mekáč. Tak je to prostě realističný, jo. Je to prostě paráda tady. Se svým způsobem to dělá reklamu těm podnikům, no. Že moty ke staží zcela volně, zadarmo, opravdu ty tůlci, to jsou neskuteční borci, před nima smekám. Takže třeba takový mod je na kujený, ten Biomap, je sice za 400 korun, což bych rád dal, ale on není hotový, on není celý. To je jenom nějaká část jižní Moravy. Ale taky držím palce tomu autorovi, aby to dotáhnul a rád bych si to jednou zahrál, ale v celku. To je to okolo baráku, kde bydlím, tak to by bylo opravdu sen, jako to. Bylo opravdu fantastický, teda to se přiznám, to by mě hodně lákalo. Další most.
Trošku je to rovný, můžeme se rozlíhnout. Si mi naprší na hlavu. Nádherně tady. Výhled na řeku. Si upravím kameru, takhle. To je asi nejlepší výhled. Měl výhledů a zároveň vidět do těch zrcátek tady. Tak jedeme. To máme 2065 km. Grafika moc hezký. Oh! Kriste! Stej propad! Tak bohem! Promo, no já to musím podívat se, kde, jestli se to někde neuložilo, jo. Automaticky uložená, no to je. Kde to jsme? Hra mi spadla ještě, no to je nadělení, teda. To je nadělení. Malinký moment. Tam hodím zase obrázek. Tak. Takhle. Co pak se stalo za problém? Co pak? Ještě říct. Jsem ty mody, to je riziko dneska. To. Jsme se propadli někde v Polsku. Tak. No, při nejhorším bych to musel prostě ukončit, povypínat ty mody a... Oj. Problém prostě. Prostě promot. A nevadí, uvidíme. Načítá se to jako hodně dlouho, jako jo, táto, to ještě mám opravdu dělo. Přesně to, já jsem myslel, když jsem vyjel z ty mapy, ale tady prostě jsem měl tou určenou trasou, takže... A mám tam samozřejmě daný to tak, jak by mělo to být v pořádku. Se nás neunesla ta dálnice s těma dvouma nakladačema. Načítání pro modu je opravdu na těch slabších strojích opravdu velice brutální. Kafe byste si dali to. No jeď. Kde pak budeme?
Už mám docela strach. Jedeme dál, no snad to bude. Je to pěkný. Jedí protihlukový bariéry, tak... Jsem v ty Varšavě, tak... No je to. Je to jiná cesta. Počkej, já se podívám na mapu. Dobře, snu to vzít. Tady přes ten Lubin. No, mohli bychom. Musím to vzít jinudy. Mám docela strach. A už poškozu návěs, no samozřejmě. To je skvělý, to je skvělý. Prostě jedu to. No fičíme, máme, ježiš, máme to. Trošičku jsme dali o 100 kiláku ještě dál, no. O 200, ale uvidíme zase tady ty věci, pěkný most. Paráda. A když jedem. Jaký tunel. Sníženou rychlost tady mají teda. To 50. Teď ještě asi uložím hru. Uložíme. Od Polsko, tak a jdeme dál. Tady máte 70. Těžší i ten nájezd, ale nevadí. Krásný most teda. Ten je opravdu nádherný. Taky na ten výhled z mostu, ale toho se uvidíte jenom. To je ještě blázen. To
to 80, tak můžem. Oh, Krista! Ne, ne. To se nedá sa to. Bohužel. No tak to je konec streamu. Tady letíme mezi texturama, tak vidíme, až ten mod bude úplně v pořádku, tak se k němu velice rád vrátím. No to je vše. To je vše, vážení přátelé. Já se s váma loučím. Cesta do Ruska, to dopadlo to tak, jak to dopadlo. Mějte se krásně, mějte se fajnou.